Nacházíme se na oddechové louce v Komořanech, kde probíhá pravidelný třídenní výcvik jednotek hasičského záchranného sboru hlavního města Prahy a jednotek sboru dobrovolných hasičů pro velkokapacitní čerpání s čerpadlem Somaty a velkoobjemové čerpání s čerpadlem Sigma. Na těch dvou stanovištích se jednotky protočí, zkouší si z pohotovení jednotlivých stanovišť a následné zbalení stanoviště.